Tak ahoj, vítáme vás domů, pojďme se spolu přivítat. Ahoj, Marcela, zvoníme. Marcelo, ještě potřebuje něco říct? Tak Marcelo chtěl říct, že tu máme novou parťačku. Já jsem Marianka. Tak pojďme na to. A dobrý den, dobrý den, dneska máme krásný den. Máme ruce na tleskání a nožičky na dupání. Dobrý den, dneska si to užijem. Tak, půjdeme dolů, vyroste z nás malá kytička a v zemi malé semínko spinká jenom malinko. Když sluníčko zasvítí, začne pěkně klíčit. Klíčí stále výš a výš, až poupátko uvidíš. A pak z toho poupěte, nádherný květ vykvete. Krásný, výborně. A pouštím hnedka první písničku, kterou jste minule si měli zkoušet doma podle YouTube. Tak jdem na to. Připravíme si malou pusinku. Tak, my jsme vybrali další písničku, Ledové království 2. Nechcem furu změn. Nejde to víc. Až budu nad hrobem jako ty, abych se nemusel trápit důležitými věci. Tak to nemyslím. Netrápím se, protože víš, mám tebe a Elzu a Kristofa a Svena a právě do kořán. A už jsem osamělá. Vítr nám trávu na louce seče. O jen starší jsme večer. Mrak se v nebo zvuká. Patrčko, co si hraješ s tím zvukem? Děkuju. Svíčka týmy rozsvítí, postraší tě. A pak sama hní je jak listy hbitě. Přesto svět má spoustu jistot jinačí. Nechcem fůru změn. A páru poze stiskne moc. Počkej, zkusíme se změnit. Aha. Takhle. Snímu se. A povedím se. A povedím se. Nechcem fůru změn. Změna. A změna. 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 Tak pojďme třeba spolu. Do kruhu. Pojďme. Já dneska tyhle věci plánuju posté, jak mi čarovat z košile prstem. Se svíčkou poslouchám ty koulí, si rady víc. Jo, nechcem furt změn, jíce jediné patřím jen. Stálost milujem, je to jistý žít se sobem. Jen se rozhodnu, celý se pouhnu a plnej se nápadů. Je to švédne, počkej.
A tím končím dnešní video. Ahoj!